Dostáváte rádi dárky? Potěší vás, když si na vás někdo vzpomene, pochválí či podpoří? Dopřejte tento krásný pocit i lidem, na kterých vám záleží. Ale jak to udělat? Právě proto je tu lískový oříšek. Lískový oříšek je netradiční dárková služba od A až do Z, která spojuje nevšední zážitek s originálním dárkem. Je to jednoduché. Stačí napsat do kouzelného řádku lískovýoříšek.cz a na našich webových stránkách si pečlivě vybrat, koho chcete potěšit či obdarovat. Například vaše přítelkyně. Zvolíte si z našich kategorií sličnou slečnu, připíšete váš osobní vzkaz a pak už to může začít. Pan Oříšek pečlivě vybírá mezi opravdu kvalitními výrobci, kteří svůj produkt dělají s láskou. Dárek pan Oříšek zabalí do pohádkově nápadité krabičky a rychle jej dle vašich požadavků ve stanovený čas doručí. Osobně a s úsměvem, avšak nečekaně, sličné slečně předá. Ta lískový oříšek s napětím rozlouskne a bude radostí bez sebe, že jste připravili takovéhle překvapení, které jí ozdobilo a probudilo v ní zvědavost. Vy se pak už společně můžete těšit z radosti, kterou jste dali. Tohle překvapení se vám společně s panem Oříškem opravdu povedlo. Šťastný je ten, kdo štěstí dává. lískovýoříšek.cz